Takže ahoj, tady je Kormoran.cz a vítám vás u prvního let's play. Je to vlastně takový, vlastně je to test od Milky, bude to určitě v popisku videa a my si dáme takový test, takže je jakože je to, jak byste vyznala lásku. Takže já si to tady přečtu, vy si to tež můžete určitě přečíst. Je tu vlastně jakože napsáno, věříš, že láska prochází žaludkem, věříš v lásku na první poslech. Jasně, zrovna nedávno jsem se zamiloval do jedny úžasné kerky. Co to je furt s těma kerkama? Já prostě v poslední době furt slyším slovo kerky a prostě to je úplně hruza. Tak určitě, no jelikož nejsem hokejista, takže nové modely přicházejí a odcházejí, takže spíš ne. Co? Dobře, takže dáme asi to první. Takže, další otázka. Na který z následujících filmů by ses nejraději podívala se svým protějškem? Škola roku? Těžko říct. Nevím, vůbec neznám ten film. Věčný svět právě mě někdo vyfejsoval, teda někdo mě právě teď zničil skoro celé video, že mi napsal, takže já jsem si měl dát nerušit, ale doufám, že nebude psát dál. Jinak se z toho picnu. Věčný svět neposkytuje mysli, červený drak, čokoláda, Choco Channel. Ty vogo mě začíná provokovat. Takže dáme další otázka. Vidíte tu kerku? Prostě ne, kerky ne. Mother? Oh shit, mother. Čeho si u potenciálního partnera všimneš jako první? Rukou a dlaní a prstů, co? Koukám, jestli má tetování. Co s tím tetováním furt tady je? Vyjadřování a inteligence, to je celkem důležité. Nohou. Co? Rozhledu a zastavilosti vesnických balík není nic pro mě. Počkej, rozhledu a cestovateli. Hej, ne, prostě já dneska už na to nemám. Takže asi dáme podle nohou, protože tady není žádná normální. Kdo bys mohl být tvým životním vzorem? Sokrates? Určitě ne. Edison? Určitě ne. Jan Palach? Určitě ne. Vladimír Franz? Ne. Jaromír Jágr? Nestárnoucí český hokejista. No sice nejsem hokejista, ale florbalista to stačí. Tvý blížší... Prostě si to přečtěte, protože já dneska fakt nejsem výslovný. By o tobě nejspíš řekli, že jsi hudební geni. Hudební geni. Jo, to je otázka pro mě. Furt zabraný v knihách. No tak jako na to, že skoro propadám, tak bravo. Milovník Kerek. Kerka. Ne, kerky už tady nechci slyšet. Nenažranec, hotový Marco Polo. No. K čemu bych se asi tak přirovnal? Nevím, asi nenažranec, protože to vážně tady nejsou žádné odpovědi, takže jdeme dál. Jak je tvůj oblíbený sport? Moc to neřeším kvůli extra kreditům
ve škole budu klidně dělat i jogu. Co? Zelená je tráva, fotbal je hra. Jaj. Kvůli tomu týmu Nového Zélandu sleduju rugby. Hráči mají... Ne. Sport já sleduju maximálně... Já mám malou obrazovku, prostě já na to nevidím. Líté souboje hvězdných tempovost. Dívám se hlavně na tenis a golf. Tenistky. Dál. Jan P. Muchov, kdo to je? Který z nasledujících hudebníků interpretuje ti nejbližší? Nevím, kdo to je. The Chordres, to taky. Kvůli jejich hitu Loppy Pop. Nevím, co to je. Pitbull. To vím, kdo je. Já vím, kdo to je. Antonín Dvořák, no to určitě ne. Má to hrát. To ne. Takže asi Pitbull, protože je jako toho jediného. No a ještě pak znám toho jednoho. Tvůj ideál romantického vztahu nejlépe odráží dvojice. Kurně, já můžu žízeň, já se musím napít. Dobře, posilněn vodou, zpět. Nejlépe odráží dvojice. Takže Mick a Kim ve filmu 9,5 týdne. Co to je za blbost? Tristan a Isalda, to nevím. Manželé no prostě ne. To si přečtěte sami, protože fakt ne. Kleopatra a Marcus Antonius, Bonnie a Clyde. To mi něco říká tady toto jméno, takže další. Jaké je tvá představa romantického vyznání lásky? No to určitě ne. Během cesty kolem světa uprostřed oceánu se za oceánském parníku odrážejí verše ze Scholke. Prostě to nevím přečíst. Já to ani město neznám, takže ho nevím ani jeho výslovnost, takže pokud to víte, tak si to přečtěte. V průběhu hokejového zápasu počkáme, až nás zabere kamera a pak dáme divokou líbačku. Já ještě nikdy nebyl na zápase, takže já tam nechodím. Takže mašina, my dva a zápas slunce slov netřeba. No tak jako, to nevím. Společně studium stript na téma při fotbale po střelení gólu ne. Takže asi během cesty. Takže jdeme na další otázku. Které z následujících míst je podle tebe nejromantičtější? Zamrzlý rybník! Ne, tam se kormoráni nedostanou. To je dobře. Gora nebo Autolína, ostrov svaté Lucie, opuštěné přehlídkové molo, prostor pod katedrou. No, takže, jelikož jsem nejblíž k rybníku, takže zamrzlý rybník. Pamatuješ ještě na svou první pusu? To se přesně nedá zapomenout. Ne, takové hlouposti si vážně nepamatuji. Bylo mi 16 a narozeninám jsem dostal prvního fígla. Stalo se to na něm. Jo, v 16, no to určitě ne. Jasně, stalo se to na koncertě Kabátu, to mi bylo zhruba 3 roky. Ne, to já nevím, asi jo.
Já už nevím, radši jako. Jaký dárek bys koupil svému protěžku? Pernamentku do zápasu mého oblíbeného hokejového klubu. No, to by určitě byla ráda. Jenomže já nechodím ani na hokej. Dal bych jí poukázku do nějakého butiku. Mašinu Harleyho Davidsona. Přece. OK. Jako maximálně můžu svést na babetě, jestli chce, ale jako jinak, nevím. Mašinu, jo, počkej, to už jsem četla. Vstup na Raymond koncert Led Zeppelin. Ne, já nevím číst, takže si to přečtěte, jo. Nakoupil bych letenky a udělal mu průvodce po romantických místech v zemi. Takže asi do nějakého butiku, protože ty ženské jsou bláznivé. A nejspíš mi vyšlo, že lásku vyznáváš jako gurmán, takže jako fakt nevím, já jsem asi gurmán. Tvoje motto je láska prochází žaludkem, to bych ani neřekl. Toho se tšíš a vyplácí se milovaný protějšek a prostě takové blbosti. Tady vám video, určitě to budete mít v popisku, jinak tady můžete třeba si vytvořit nějaké srdce. To vám tež ukážu. A vlastně máte ze začátku tady toto červené, můžete to změnit na takové, pak na pusinkové, pak třeba na pivní, ale to mi nechutná pivo, pak na nějaké čokoládové třeba, jo, a já dám třeba z klasické. Pak máte, že můžete dát na hlavě buď takovou, no prostě to nebudeme přirovnávat, ale to fakt vypadá směšně, to vypadá jak zadek a to si už domyslete, ale jako to je strašně srandovní. No, sluchátka, dáme tomu sluchátka. Ne. Jo, takhle to funguje. Takže to bude nějaký Tarzan. Tady nějaký Loves Not Dead. Ježišmarja, Deads. Nebo, já nevím, jak se to vyslovuje, Deads, myslím. No, každopádně, to je pro šprty. Tenis, nějaké růže, pokud je to nějaký PC hacker, všem tenistky jsou celkem dobré, ale dejme tomu, že to bude zoubková víla, takže dáte vlastně vyznat, pak tady napíšete třeba stanečnice hula. Ano, a jo, já jsem myslel, že jsem napsal 2 T za sebou, ale a pak dáte pokračovat a prostě ono vám to vyjde a tady prostě vám vyjede to srdce a prostě budete mít tanečnice hula. A já nevím, proč mě to napadlo. A pak jakože tam máte, myslím, že je to srdce a to je, myslím, že všechno, co tam je. Aktuality, to nevím, co je, to je asi nějaká host. A pravidla, to budou soutěž. Tu je i soutěž, takže se můžete přihlásit i do soutěže. Takže toto je z tohohle kratěučkýho videjka vše. A všem rybářům přeju Petru zdar. A já za hodně dlouho vydám video. Takže zatím čus.